Hej, já vás vítám. Nový den. 28. Tady jsme na 500. míli, hotový. A běžíme dál. Právě odpočíváme, no, snídáme. Po kopci. Po kopci a tady jsou pěkně hnusný mouchy. No má do krve, když sluníčko tam tě kousla. Tady mě kousla. Ale tady doma je moucha. Tohle. A tady to je jedovatý. Tady to je jedovatý. Tady už je to, tady je spousta věcí. To je všechno jedovatý skoro. No takže, dneska bychom se měli dostat do Hikertownu. A tam se najíme, snad tam budou mít burgery. Normální jídlo. Ale Lenička udělala úplně super housku. Hlavně jsem jí 3 dny táhla. 3 dny táhla, takže teď se hodí. Dneska je 28. den, co jdeme. A my se nám teď úplně skvěle. Užíváme si to. Vlastně mě ani nic nebolí po jako dlouhých dnech. Nebolí mě koleno žádným způsobem. Puchyř nebolí nic. Takže si to užívám, s pokorou samozřejmě. Lenička teda trošku ještě puchejš, ale jinak dobrý. A včerejšek byl teda těžký. Vedro bylo, ušli jsme 20 mil na trailu a jeden trail pro 20 mil na trailu a jednu míli pro vodu. Bylo to opravdu dost do kopce, z kombinace s tím vedrem, nebyla voda. Neměla být 16 mil voda, ale v půl, tak na 10. míli tam byl takový malý pramínek. Voda teda byla docela špinavá, nicméně jsme si vzali 2 litry, které nám teda dost pomohly. A někdy po třetí, po čtvrtý jsme sešli z trailu do staršího campgroundu a tam jsme si nabrali vlastně 12 litrů vody. S tím, že jsme se napili a plus si táhneme tu vodu i dneska, protože tady byly zdroje vody takový, jako, který nemusíme. To jsou třeba různý nádrže, kam stýká povrchová voda. A my si radši, když tak takhle vezmeme trošku vody navíc. Protože nestává se to zřídka, že do té nádrže spadne nějaká myš, nebo je tam mrtvý pták. A samozřejmě teoreticky by se to mělo všechno vyčistit, respektive neutralizovat, ale kdo chce pít vodu, ve který plave mrtvý pták. No a včera jsme si teda dali ještě přes poledne pauzu, ale tady strašně much, který opravdu koušou do krve. To jsem ještě nezažil. Takže jsme si postavili i stán jako moskytiéru. A bylo to teda něco, no. A co se týče dneška, tak dneska už teda jdeme z toho kopce. Teda šli jsme, teď už zase valíme do kopce řehkýho. No a co se týká vlastně ještě těch pauz, tak v momentě, kdy si potřebujeme postavit ten stan, tak to prostě ten čas zabere. Taky jsme si už usušili spacáky. Jinak bychom si celkem už dali nějaký den volna. Vlastně od začátku, co jdeme, tak jsme žádný takový den neměli. Vždycky to bylo, že jsme třeba už jako odpoledne nešli. A nebo že jsme si dali jakoby třeba nějaký slabší den 19 mil, když byl jakoby dobrý trail, jednoduchý. Takže
No a včera jsme se těšili, kousek od trailu, míli a půl, a byl koktejl bar. Tak jsme si říkali, že by bylo super tam zapadnout přes poledne. Bohužel koktejl bar otvíral až 4, takže jsme to nevyužili. A to se mi to jmenovalo Lucky Bar. Tak pro nás to teda moc lucky nebylo. To linčko. Sluníme. Teď procházíme moc hezkou krajinou, která nám připomíná parky třeba u zámku v České republice. Třeba ve Valticích. Akorát tady chybí ty monumenty. Protože nám přijde zajímavá kombinace těch stromů. Pouště pod náma a horama. Hikers Town už je na dohled, takže už se těšíme, tam bude to i sprcha, stojí to tam $10 na člověka, my tam budeme spát, i když dneska vlastně ujdeme jenom 17 mil, ale máme dobrý čas, takže si aspoň odpoledne odpočineme, dobijeme, dáme si sprchu, možná i lutou. A možná ještě odpoledne si skočím, respektive zastupujeme do města vedle, kde je supermarket. Uvidíme, jakou budu mít nabídku. Jinak vlastně předevčírem jsme měli možnost spát v Casa de Luna, což je asi jeden z nejlepších trailangelů nebo míst, které provozují trailangels. A my jsme ale došli prostě k silnici dost pozdě, takže jsme spali vlastně kousek od požární stanice, ale podle vlastně informací, co jsme potkali ten den Němce, který tam spali, tak v porovnání s Hikers Heaven je to tam prostornější, není to tak jako, že tam prostě na té zahradě jsou všichni naštosovaný, ale spaní je vlastně v takovým jako mini lese. Já jsem viděl nějaký fotky. Takže jako asi, kdyby nám to vyšlo jinak, tak bychom preferovali Casa de Luna než Hikers Heaven. Nicméně samozřejmě Hikers Heaven děkujeme, že jsme tam u nich mohli být. Dali jsme tam teda donation a jsme jako rádi, že to tak prostě jsme tam mohli být, ale kdyby nám to vyšlo jinak, tak asi lepší ta Casa de Luna. I vlastně, co jsem si tak... Že to, co jsme tam viděli, tak to asi Hikers Town není. Protože nás jenom ještě tady přes ty kopce. Tam přes ten kopec nejspíš půjdeme. Že by tamhle to bylo Hikers Town, a pak bychom teda vlastně do těch hor nešli tamhle tudy, ale kolem těch větrníků, což si myslím, že asi pravděpodobnější. No uvidíme. Tak tamhle máme Hikers Town a Coca-Colu s ledem. Ale nejradši jsem si dal s pomerančový džus s ledem. Co Leničko, co ty? Teď jsme v Hiker Town, taky malý městečko, kde vlastně ty malé baráčky jsou postaveny jen pro hikery a každý se vlastně v nich může ubytovat. Pak se platí $10 za vlastně člověka. A je to tady opravdu super ještě s tím, že vlastně kousek od 4 míle jsou potraviny a každou hodinu vlastně sem přijede auto a odveze nás tam a přiveze nás zpátek. Všechno samozřejmě dělají ty lidi dobrovolně. To je neuvěřitelné. A tady jeden pán vlastně učí, jak házet nožem. Akorát se mu to teď nepovedlo, takže škoda. Takže tady to je Hiker Town. No, 517. míly. A tohle je náš 28. den. Zatím jsme už 19 mil, teď se tady trošku odpočívám, protože je přes 30 stupňů ve stínu. A pak vyrazíme
směrem vlastně do tamhle těch hor. Dneska strávili den, poledne. Našla jsem si tady, Tomáši mi tady našel tričko. No, ale nějaký problém si tam. A byli jsme tady na City Hall, kde to je napsaný někde, tamhle City Hall. Doktor je tady, tamhle jsem se zářil, že? A tady jdeme. Takže zážitek. Jak se říká Trail Provides, tak jsme chtěli dneska objednat z Amazonu vlastně Lence nový tričko, protože to starý se odporučilo a už není. A v Hikerboxu jsem našel, Lenčko, teď se tohleto tričko, modrý. A normálně je to taky Icebreaker, takže vlastně je to tričko, který teda vypadá, že trošku jsem možná o trošičku menší, že tak kouká ty ramena. Ale to je takový střih. No a takže super. No a my vlastně půjdeme někam tamhle k těm větrníkům. Navíc máme takový štěstí, že je prostě takováhle příjemná oblačnost, která blokuje slunce, což tady by to většinou bylo dost náročný, protože toho vlastně tady tím směrem asi je poušť Mojave. No tak snad se bude dařit dál. Jdeme podél akvaduktu, který převádí vodu do Los Angeles. Jdeme na akvaduktu. Právě kempujeme na Mojave. Trošku si svítíme Leničku.